ona má po operaci, akorát tou držkou. Já jsem se usral, kámo, to je smrad. Dokáže mi to počkat. Kámo, se vypil. Komu bude 18? Tobě. Ty vole, to je šíra to. Co? To máš. Ale nejlepší úplně, si hráli na šněka. Ale bylo úplně, já jsem pustil ducha, Pepa pustil ducha! Pepa pustil ducha. Pepa pustil si ducha. Pepa pustil si ďábla si pustil za sebe. Kdo říkal? No, takže Řecko za 1. No a tak Zilcher, kultura za 5. Ta Herlichová, originál Herlichová. Originál. Ta všiml jsi si, že Herlichová. Všiml jsi si, že... Ten počká hoď.